Čau tady lidi, tady je zase Hardbus Guy a dneska vás vítám u dalšího dílu hry Real Drift. Bylo trochu menší update a řekl jsem si, že by bylo hezký vám ho docela ukázat, takže jsem trochu vylepšil moji ladu, předtím měl nějaký 700 koní, teď má 1003, jo. Takže pozor na to, udáme se zase pár nějakých těch kariérových misí a snad se to bude líbit jako minule, snad nevadí. Fuck off, zase snad. No, té hře trochu změnili design, jo, jak vidíte. Je takový trochu víc, nevím, ale teďka tady přidali tady tuhle věc. Jak jsem dřív měl ty komba velký, tak teďka vlastně vidím, kolik potřebu těch bodů, no kolik mi toho zbývá, abych měl další kombu. Jenže je tady toho nevýhoda, že já se spíš koukám na ty komba, než na celou hru. Takže to mě trochu deprimuje a taky mě docela štve, že minule mi to ukazovalo, kolik času mám ještě na to, abych udělal další kombo. Tady to musím nějak odhadovat, což je další věc, mě docela štve, ale zase, přidali tady, teďka je to taky trochu přehlednější, jo, ten výkon aut a jestli mají motor vepředu nebo vzadu, kolik mají koní, jestli mají turbo nebo ne, kolik to může být maximální síly a takový. Je to podle mě update k lepšímu. To starčí, jestli něco starčí své kombo, nějak, jestli chcete, můžete napsat, jestli chcete více dílů, nebo jestli už to je časté nebo ne. Napište, zkusím napsat nějaký návrhy na hru, kterou bych mohl točit. Já bych jakože byl za to rád, kdyby bych mohl natočit i Dealer's Life, jestli to znáte tu hru. Nebo jestli znáte ten seriál Mistři zastavárny. Takže první závod máme za sebou, ukažte, kolik jsme byli. Jsme třetí. Se necháme líbit. Jinak taky můžete napsat, jestli ty videa chcete více prostříhaný, anebo jestli chcete, aby byly delší, ale zase tam toho bude víc. Jo. Těch informací a toho gameplaye. Já jakože za to budu upřímně velmi rád, když budete psát, protože já vím, že vám se moc psát nechce, ale jinak asi najevo mi to dát nemůžete. Jedně přes kartu, já nevím, jak se vám ty karty ale dávají. Takže to je takový trochu těžší. A taky podle mě v tom updateu, který tady dali novej, tak dali jakože menší výkonový efekt výkonu na to auto. Protože předtím mi to auto drželo docela hezky. Jo, drželo mi krásně, měl jsem nějakých 700 koní a najednou přidali nový update a to auto se do té zemi úplně přisátlo. Vůbec nešlo s tím zadkem hejbat. Takže já jsem zvedl zadní kolo a už to je lepší, ale docela mě štve, že jsem všechny prachy musel utratit do jednoho sice super auta, ale je tady této lady jsem musel utratit teda hodně peněz, ale docela mě to jakože štve, protože chtěl jsem si koupit nový auto, ale říkal jsem si ty vogo. Ale když uděláte tento nový update, tak tím pádem tento auto bude mít malý výkon. No. Ukažte modru, když to jde. No. Tak jak jsem teda říkal, změnili ten design trochu. To ovládání možná i trochu. Jinak cena asi by měla být stále stejná, nevím. Ale musí, je to přece super hra. Jinak možná ještě dneska bude stream. Mishmash stream. Možná budu pokračovat. Ale už nebude Door Kickers. Protože ta hra se mi občas tak trochu bugovala a takový. Jinak budu velmi rád,
když mi napíšete, jestli budete chtít zase GTAčko, GTA San Andreas. Protože dlouho jsem to natáčel, tak mě zajímalo, jestli váš zájem o to stoupl, anebo je vám to úplně jedno, jestli to točím nebo ne. Jo, tohle je spíš takové, že je tady hodně otázek, ale zajímalo by mě také, jestli no, těch komentářů to teďka bude, nebude až moc na to. No jestli jich bude moc, tak se vadit nebude. Už tak bych nějaký promazal jako spamy, ale to dělám jenom výjimečně, že mažu spamy a takovýto věci. No, jinak co bych vám tady měl ještě říkat. No, zkuste mi teda napsat všechny tady ty věci, o kterých jsem vás požádal, já bych, no jakože za to hodně rád a byl bych, no, krátka, fakt hodně rád. Já jsem vždycky rád, když napíšete nějaký hezký komentář, ale jakože, moc se mi nelíbí, když prostě dám nějakých pár otázek do videa a prostě vy nic, vy prostě nereagujete. To prostě jak duchové. Prostě jednou se objevíte a potom už není o vás žádná zmínka. Ty vogo! No druhé. Kolik tohle video má? 6 minut. No, dali jsme si tady dvě trasy, dva závody, tak nějak bych to řekl. No, a tady já bych to asi típnul, protože co jsem si díval, tak vy nemáte moc rádi ty dlouhý videa, vy máte radši takový ty kratší, tak já to tady teda típnu, já se s váma rozloučím, zůstaňte číky, briky a zdarec.